Starší jde. Ona si textuje s kamarádkami. Rozmýšlela jsem, že by se nemýšlí mobilo. Ne, to nerob. To nerob, počkám vás, to jdu furt do právě. Už tam budem. A potom fun. Dáš mi sendvič. Já myslím, sama jít na dovolenku. Ty od nás odcházáš? Zajtra. Ahojte. Já už musím jít. Já už chcem jít na dovolenku. Ahoj, mami. Proč musíš jít? Tak, pardon. Majte se potom. Prásk. Ups, to jsem urabila jasné. Děti, jsem doma. Ako tu kuru, ako to sakra vyzerá. Tak, ještě toto. Koliko si toho tu napekli? Chvíle si všetko dám dole. 1, 2, 3, 4, teraz. Nádhera. Ide vás odtud. Vieš, já nemám. No, a toto si mám přidat. Nikdy neprovokujte mi ju. Je to velmi potom hrozné. A to už zajtra jde do školy. No čo už. A já tam učím. Zastupujem. A zkus hýtat si dany. Nejradši mám. Tu loteriu, která byla minulý rok. To byla dobrá. Mami, ale aj dneska je, ale ta loteria, ona je dneska. Čo?
loterie. Dneska máme, koho chceme vyhrát. Koho tu máme? Dám Sofiu Carson. Ještě jeden hlas Shakira. A jeden maminkej Mugrovej. A zraz na baletinu dám svoje dcere. Na druhom dám do hystere. Na druhom dám svojmu manželovi. A je to. Wow. Už to je. Sofia je moja úplně nejlepší. Mirce ju velmi mám ráda. Má krásný hlas. Pokračujeme na budúce.